Zdravím všechny a především ty, co se dívá na tohle video, mé jméno je Handys a já vás vítám u dalšího videa ohledně hry Hello Neighbor neboli Ahoj sousede. A dneska, jelikož nemám nápad, tak si uděláme rozbor na obrázky, které ukrývají docela dost tajemství v sobě. A tím smyslem, že nemám nápad, tak fakt nemám nápad, co bych udělal už v té finální hře. Takže se zase musíme vrátit k teorizačním videím. Promiňte lidi, ale ta beta není zas tak velká, abychom na ní mohli natáčet video denodenně, jo. Fakt jako, skoro nic do té hry vlastně nepřidali, kromě bugů. Každopádně, na oficiální stránce hry, helloneighborgame.com, jsou obrázky z nepublikované verze hry, jak můžete vidět. Tahle ta verze hry nikdy nebyla publikovaná, je to vlastně pre-alpha, ale grafikou a chováním toho souseda je lepší jak beta. Každopádně tím se nebudeme zaobírat dneska se zaobíráme těma obrázkama. Co můžeme vidět na tomhle obrázku našeho souseda? Čumí na sklep, který si zaházel rajčatama, nechápu proč. Je tady žárovka. Zase žárovka, ty žárovky prostě musí hrát nějakou roli v této hře, protože jsou všude. Fakt prostě jsou všude potřeba. Tak, co máme jako další obrázek? Jasný, tohle si myslím, že je dokonce z Alfy jedničky už. Nebo z té pre-alfy, teď nevím. Nevím, proč tady tenhle obrázek sakra. Nevím, je to divný. Každopádně prostě vtrhává do koupelny, zajímavý, jdeme dál. Tohle je už trošku zajímavější. Prostě koukám pryč, naproti jsme my v našem baráčku a drží v ruce hrníček s bíkem. Nevím, jestli to souvisí nějak s tím Faustem, ale prostě něco to s tou hrou musí dělat, protože je to skoro všude v té hře, jo. Teďka už ne, ale v téhle verzi hry, hlavně na těch stránkách, je to všude. Všude je ten bejk. Tak, tady máme my, naše auto. A tady je ta věc, na který bude další videjko. Tenhle obraz, prostě nechápu to. Jo. A teďka mě hlava nebere, proč to máme u svého auta. Kdo ví. Každopádně na to bude pozítřejší videjko, nebo nevím, jak si ty videa budu vydávat, ale prostě nějaký video tohle z toho týdne na to bude. Tak, další věc tady máme. Kreslenýho souseda, jak je tady hezky zabarikádovaný. Tady vedle něj leží Faust a v ruce má bíčí hrníček. Nechápu, co tam, jakou souvislost tam hraje ten bake na tom hrníčku, fakt nevím. A tohle to tady není, sice napsané, že to je Faust, ale on to je Faust, nebojte se, hnedka se k tomu dostaneme, je tady víc obrázků. Tak, tohle to je moc známý obrázek. Tady soused vyhlíží, mezi tím, co my se mu vloupáváme do toho domu, tady má kameru a medvědí past, oh yeah, tohle myslím, že je jakoby ta pre-alpha. Taky strašně známý obrázek. Taky nevím, co mají všichni s tou botou, ty boty, tyhle ty konkrétně jsou všude taky. Nevím, tady je tolik věcí, které prostě možná ani nemají žádný smysl, ale prostě jsou v té hře, takže nevím, co se o tom má myslet. Takže jdeme dál a další. Tohle je trošku zajímavý. Sice jo, vyšlo to na Halloween, takže to dává smysl, ale i tak prostě soused je nějak spojený s ďáblem, tady má prdílku, trošku vidět, jo. Každopádně tohle je moc pěkně nakreslený, moc povedený obrázek, ale nijak to nehraje roli do příběhu. Tady jako je ten pomník, jo, ale to si myslím, že nebude hrát žádnou roli do toho. Taky strašně známý obrázek, kde soused něco kuchá. Buď kuchá v ránu, anebo normálně si připravuje jídlo, jako každý normální člověk, nebo třeba kapra na Vánoce zabít, co já vím. Ale ty vrány ty s tím taky budou hodně souviset, hlavně teda s tím Faustem. Ten Faust tam hraje fakt obrovskou roli. A já bych nejradši udělal o tom Faustovi samotný video. Ale nemůžu, protože ten Faust nemám tak nastudovaný, mám jenom takový znalosti základní, jo, takže prostě to video by nebylo jakoby moc entertaining, ale jestli chcete, tak to klidně můžu udělat, jo, neděláme to problém, ale musím si teda do té doby aspoň zjistit víc informací. Tak, jdeme na další obrázek, tenhle jsme už neviděli, ten jsme už viděli dávno, tohle je docela zajímavý obrázek, tady sousedův stín. Mimochodem takhle nějak bude vypadat můj merch, jo, merch bude už brzo na Real Geeku, snad třeba dokonce týdne, do konce měsíce, snad bude prostě už na herogeek.cz můj vlastní merch, oh je, yeah, strašně se na to těším. Každopádně tenhle ten obrázek je podle mě totálně random, ale nemusel by. Nemusel by být random, může to být naschvál tam daný. A tady se taky nevím, jestli to má něco jakoby, zase. Jako vždycky, když natáčím Hello Neighbor, tak mě svrbí nos. Já nevím, jestli je to naschvál, nebo jestli je to prostě osud, jestli je to spjatý nějak s touhle s tou hrou, nebo já nevím. Můžu si dělat... Nemusíme dělat teorie o Hello Neighbor, můžeme dělat teorie o mým nose. No, výborný. Tady máme prostě nějaký praporek se stromečkem 1962. Možná, že to je datum narození souseda, kdo ví. Ale rozhodně ta hra bude dělená na časový úseky, to je podle traileru jasný.
Tak, tohle je taky hodně známý na Halloween vydaný obrázek, ale ten nebudeme nějak rozpitovat, protože ten je úplně nepotřebný. Tohle je zajímavý. Tohle je normální soused, ale vypadá tady trochu jinak, nebo trochu úplně jinak tady vypadá, jo, ale prostě to je jiný art style, takže to nebudeme rozebírat. Navíc na to jsme už dělali videjko. Tohle je barák z Alfy 1, pokud se nepletu, trošku teda větší než je původně, ale je tady nafukovací pana, oh shit, a jsou tady nějaký spodňáry, číslo 69, ponožky, ručník, tohle jasný, všechno chápeme. OK, tohle to není nějak zajímavý, jdeme dál na další obrázek. Tak, tohle jsem nepochopil, když jsem to viděl poprvé. Proč má v ruce fan a hot dog? Proč sakra? Bob the hot dog na Instagramu, najděte si ho. Tohle nechápu. Nevím, jestli je to prostě jen tak for fun udělaný, nebo jestli to má nějaký smysl, ale nebude to mít smysl, věřte mi, že ne. Tak, zase vrány, zase soused, zase hrob, výborný. Tohle je snad úplně nejznámější obrázek té hry, protože je na samotném coveru, že jo, tak logicky bude nejznámější. Tak, co tady máme dál? Tak, tady máme už trošku víc věcí, tak se to pojďme prohlídnout. Tady je nějaký čas, 4:05 odpoledne, nebo dopoledne, to nikdo neví. Zase rozházený rajčata na tom, na zdi jsou se tady spinka, dalekohled a teda, všechno takový relativně netajemný. Tak, tady myslím, že nebude taky nic hustýho. Jsou tady ta čínský nudle, který potom v té verzi hry nakonec myslím, že nebyly. Zase mě škrabe nos, jak nic. A jak můžete vidět, tak tady jsou fakt docela hodně staré věci, co se týče interiéru. A v těch novějších verzích jsou novější verze, takže fakt to možná budou nějaký časový úseky. A proč má botu v dřezu, sakra, proč? Proč lidi, proč to tam má? Nebudeme to řešit, jdeme dál. Zase prostě stará mikrovlnka. Gulae, to je nějaká značka? Pojďme to zkusit najít. Gulae. Gulae, jako něco to najde. Gulae fridge? Nic to nenašlo, totální bullshity. Každopádně zase tady máme hrníček s bejkem, jak jinak, prostě tajemný bík. Nevím, jakou tam bude hrát třeba roli potom postupně, kdo ví, hele, kdo ví. Tady jsou obrazy, které myslím, že byly v pre-alfě a pak už ne. A nebo tam vůbec nebyly, kdo ví. Já už si pre-alfu moc nepamatuju, ale nebojte se, časem se k ní dostaneme taky. Tak jdeme dál, co pak tady máme dál? Věc, která ve hře zatím nebyla nikde viděna, že by soused byl ve skříni a vyrážel, i nevím, co by se kradělo ve skříni, takže tohle se vůbec nechápu. Každopádně je to prostě tak, jo, soused, zase ty boty, zase klobouk, ten stejný obrázek, prostě všechno, jak má být. Tak, tohle je hodně creepy obrázek, nevím, proč tam takhle divně stojí ten soused prostě, ale zase tady vidíte pár věcí. Zase basketbalový míč, zase ten stejný obrázek, zase hrníček s bejkem. Takže ten bejk tam fakt prostě bude hrát nějakou roli. Sice teda nevíme jakou, ale nějakou musí. Třeba to s tím Faustem souvisí, kdo ví. Jdeme dál. Tady máme, OK. Prostě normálně hroby. To je nějaký random dům, dobře. Tak a tohle je nejdivnější a nejdůležitější obrázek celý téhle hry. Na tomhle obrázku vidíte tak strašně moc věcí, který vám, no počkat, já to řeknu znova, aby to znělo jako s napětím, jo. Na tomhle obrázku vidíte tolik věcí, které nám můžou indikovat příběh hry. Soused tady sedí vedle knížky Faust, která je hodně podobná zatím dosavadnímu příběhu. V ruce má záhadný hrníček s bejkem a co ta postava tady vlevo? Popravdě ta postava vlevo jsme my. Já vím, bude to znít šíleně, ale jsme to my. Ve fázi, kdy tahle hra jakoby vycházela, tak jsme neměli ještě model, neměli jsme obličej. Když bychom tohle zesvětlili ve Photoshopu, tak zjistíme, že je to jenom bílá normální postava bez ksichtu, jo? Prostě bez textury postava. Nemělo by to vůbec smysl ani teďka dělat v tom videu, protože jsem to dělal jenom na livestreamu. Ale prostě tohle jsme my. Podívejte se klidně na trailer na tuhle hru, napište si normálně Hello Neighbor Announcement. A uvidíte, že jsme to, my máme úplně stejný stín. Takže tohle jsme my, tohle je soused, kniha Faust, která je o upsání svojí duši, potom tam hraje roli rodina, která nakonec má umřít. Je to hodně podobný příběhu hry, jo, vývojáři se s tím asi hodně inspirovali. Nevím furt, co znamená ten bake, ale nějakou roli taky bude hrát, ale když jsem tohle viděl poprvé, mě to vyděsilo, ta postava hlavo. Je to docela scary, popravdě. Tak, další obrázek tady máme, soused do salivajícího kytičky, je, to je pěkný. To je pěkný, ale nezajímá nás to vůbec, takže jdeme dál. Soused kouká do dále, nevím, kde to je, sakra.
To ani není nikde poblíž jeho baráku, no nevadí. A další obrázek tady máme, jo, pohled na jeho dům z Prialfy, jak vypadal ten jeho prialfácký dům. Tady je náš dům, naše auto, jeho auto, který tady teda není vybouraný, jo, časem potom bude vybouraný. A další tady máme co? Hroby, a tady asi přijíždíme, bych řekl. A tady máme prostě hroby, pomníky, nevím, náhrobky, všechno možný. A tohle už jsme viděli, takže to je všechno pro tohle videjko. Já doufám, že se vám líbilo, pokud ano, určitě nezapomeňte nechat like, komentář, odběr, popřípadně můžete videjko sdílet. V průběhu tedy se můžete čít na videjko, kde se podíváme na ten obraz, který byl, myslím, že kousek voce, tak se na něj ještě najedeme. A taky se můžete těšit na video, kde budeme rozebírat sousedovy animace. Jo, no nic, na to se můžete těšit v průběhu týdne. Vy se mějte krásně, uvidíme se zítra a zatím čahoj.